Ahoj, vítám vás u našeho dalšího SF Talku, do kterého přijala pozvání paní doktorka Ivana Hanzlíková. Ivi, ahoj. Ahoj, ahoj. I vy mohla by se s naším hostům z začátku představit, aby věděli, jakou cestou si prošla? Mm -hmm, no moc ráda. Tak já jsem Ivana teda a, a jsem moc ráda, že jsem tady. Úplně, uh, mě to těší, že se tady tohle děje, takže to je první věc, co bych asi chtěla... Já jsem taky moc rád, že jsi jo, pozvání. Chtěla říct, že tohle fakt je skvělá, skvělá věc a jen tak dál. No a jsem teda fyzioterapeutka, studovala jsem jak bakaláře, tak magistra v Olomouci na FTKčku a během studia jsem se snažila hodně jít do zahraničí a trošku se podívat, jak se to dělá jinde a otevřít si oči do jiných směrů. A tak jsem studovala v Belgii, a, ale myslím, že mě potom hodně změnila cestu Anglie, kde jsem byla na výzkumné stáži. A tam jsem pochopila, že mě baví výzkum, vlastně, no, mm -hmm. že, že to je super. Najít odpověď na svoji otázku, kterou nemůžeš najít, takže si fakt jako prostě na to podívat a, a zodpovědět to. No a po té Anglii už jsem tak nějak cítila, že uh, ten výzkum se tak nějak stane součástí a uh, že, že bych chtěla někam na PhD. Nejenom kvůli výzkumu, ale chtěla jsem ji učit samozřejmě, co to prostě, to mě úplně baví a do teďka a furt doufám, že mi to pořád bude bavit. Takže jsem a se koukala po PhD a ideálně jsem chtěla jít do zahraničí a povedlo se mi to, takže jsem se dostala nejdál, kam jsem mohla, až na druhou stranu světa. A studovala jsem celý doktorát na University of Waikato na Novém Zélandu na prevenci zranění. No a po doktorátu jsem zase měla největší štěstí světa, protože jsem dostala nabídku práce zpátky na mojí uh, univerzitě, vlastně na FTK v Olomouci, kde jsem teďka a spolupracuji s úžasnýma lidma a učím úplně úžasný studenty, takže boží. Tak to je hodně sluníčko. děkuju moc. Ještě se mě přiznej, uh, na Nový si jela kvůli studiu nebo kvůli surfování? Já jsem před, před zilám nesurfovala, takže se dá říct že kvůli studiu, ano, ano, kvůli studiu, a až tam jsem jako se do toho dostala. <laughs> Super. Mm -hmm. Když bys, protože mi to přijde hrozně pestrý, tady to, ta cesta, kterou jsi prošla X mm -hmm. těch zemí, a můžeš vlastně porovnávat i přístup uh, výuky a studiu na X fakultách v X zemích, mohla bys nějak přiblížit třeba i studentům, posluchačům, kteří nás poslouchají, mm -hmm. jak to třeba probíhá v zahraničí, co je tam jiného v porovnání třeba s fakultou v Olomouci, kde máš vlastní uh -huh, zkušenost, uh -huh. jak už před x lety, tak teďka, uh -huh, jak se uh -huh. to vlastně vyvíjí a mění? Uh -huh. No, uh, já určitě nevidím nic jako černě nebo negativně, protože i třeba na Zélandu uh, jsem slyšela párkrát, že česká fyzioterapie je nejlepší na světě, jo? Uh -huh. což vás fakt potěší. Takže si myslím, že uh, děláme věci dobře, ale samozřejmě dělá mnohem líp. Takže uh, jde se zlepšovat v mnoha oblastech a uh, Trošku teda je pravda, že uh, my jsme tady nějak úžasnou pražskou školu, plnou myslitelů a velký dík za to, že tady byli a že formovali to, co teďka máme. Ale možná je na čase se uh, trošku už jako posouvat dál, že to tam třeba cítím uh, z hlediska těch, těch výzkumů, jak se to učí, uh, že je možná fajn fakt jako se do těch studií podívat a učit tady tyhle informace. Což bych možná ještě chtěla teďka zmínit, že ono... Um, ta evidence-based practice, jak se teďka říká, že uh, to není fakt jenom ten výzkum, jo? že já bych uh, to já vždycky se snažím předat i těm studentům, že to má tři pilíře a jenom jedna je ten výzkum a druhý pilíř, který je možná nejvíc důležitý, je očekávání pacienta a třetí pilíř je moje očekávání jako terapeuta a moje zkušenosti. Jo? Takže jako tím, že teďka mluvím, že bychom měli více učit ten výzkum, ano, výzkum nám dává nějaký směr, ukazuje nám, kam s tím člověkem asi na co bude nejlíp reagovat podle toho, co prostě někteří lidi vyskoumali, ale furt jako to očekávání a ty moje zkušenosti jsou stejně a možná ještě víc důležitý. Takže uh, myslím si, že by se výzkum měl učit víc v Česku, měli bychom se jako na tom zakládat, ale stejně si myslím, že bychom měli víc jako učit komunikaci s pacientem, jak vysvětlovat věci, aby se ten člověk prostě tam nezroutil, že má něco utrženýho, nebo nevím, Což vlastně co se... <laughs> ten výzkum potvrzuje, že tohle je ta tak, důležitá část. Přesně tak, přesně tak, jo. Jakože ty výzkumy ukazují, že to jestli ten pacient zlepší nebo ne, fakt záleží na tom, jaký má vztah v fyzioterapeutově, jo. Je to jedno, kolik mám kurzů a zkušeností. Takže to očekávání Takže jako pacienta... dobrý fyzioterapeut musíš být dobrá ve vztazích. <laughs> Dobrá ve vztazí. No, jasný, musíte si sednout. A to neznamená, že si sednu s každým pacientem, ale uh, ano, ano, myslím si, že ten člověk musí věřit, že se zlepší. A pokud nevěří, že se zlepší, tak se nezlepší. Ale to nám ukazuje i ten výzkum, přesně tak. přesně tak. Takže to, takže si myslím, že ten výzkum bych chtěl tady do Česka víc zařadit. A to třeba i jako v Belgii uh, to funguje trošku jinak, uh, ta výuka. Ale nechci, aby jsme zase odstranili to, co máme skvělé. A to je fakt jako to, to funkční myšlení, propojování informací. Uh, tady takový to jako uh, práce s pacientem hands on, jo, co se třeba mm -hmm. někde ve světě už úplně vytrácí a jako věřím, že tam ta důležitost je. Takže pojďme si zanechat ty základy, které jsou skvěle vybudované, ale pojďme se trošku posouvat dál. Nebránit da... se i těm novějším informacím. Přesně tak, přesně tak. Uh -huh. Takže vlastně stavět na starých kořenech, ale otevírat se i novým možnostem. Krásně řečeno. <laughs> Dobře, v, v, zahraničí, kdy jsi studovala na tom, na tom Zelandu, ty jsi tam hodně zaměřovala na Prevenci uhum. poranění, jak vlastně Tě napadl ten Zéland. Ještě bych se zeptal, jsi říkala, že jsi vybírala z více míst. Uh -huh, Proč uh -huh. se teda rozhodla, že půjdeš přímo tam? A jak uh -huh. je složitý se teda takhle do zahraničí někam dostat? Uh -huh. Protože pro mě třeba, jako studenta tamhle prvního, druhého ročníku fyzioterapie, kdybych byl, tak mně to přijde takový, jako takový velký strašák. Uh -huh. Ježíš přes půl světa a jak se tam domluvím? A teď jako bude to složitý. A co když to neudělám, tak to platit? Nebo uh -huh. Uh -huh. můžeš to trošku přiblížit? Jo, jo, moc ráda, moc ráda. Uh, tak, já si nemyslím, že je těžké studovat v zahraničí, ale je těžký dostat stipendium na to. Jo? Takže, jako, uh, pokud... Takže oni ti tam vezmou, ale těžší mm, je dostat to stipendium. Přesně tak, jo. Takže, jako pokud člověk chce studovat PHD v zahraničí, tak, jako nemyslím si, že je až takový problém, pokud je jako schopný a chce si to platit, což, mm. jako by jsou opravdu někdy uh, velké částky. Takže to si myslím, že jako pokud fakt jako chce, má to peníze, tak ty dveře jsou poměrně otevřený, protože ty univerzity mají jakoby kredit za ty zahraniční studenty. Jo? Takže ono, vlastně ta univerzita, pro mě je jako příjemnější přijmout někoho ze zahraničí, než ze svoje vlastní země, protože pak roste v tom ranking těch univerzit. Jo? Mm -hmm. Takže takhle uh, si myslím, že to složité. To stipendium je složitý získat, to je pravda, uh, tam uh, jak na to je asi prostě dělat věci navíc, no? prostě se trošku zvítelnit. Já jsem uh, vlastně z bakalářky napsala článek, uh, děkuji, do děkuji doktorovi Smekalovi, a, a, který mě k tomu tak nějak jako motivoval a potom jsem celý prázdniny vlastně trávila tím, že jsem, byl to zrád do českého časopisu, jo, nic mm -hmm. velkýho, velkého, ale potom, že vlastně mě to otevřelo ten výzkum v té Anglii, tak pak jsem jako psala článek vlastně, dva články vlastně z diplomky, které už byly impaktované časopise a tohle je něco, co jako fakt otevírá ty dveře, aby se na to ten uh, budoucí vedoucí vůbec podíval, ale uh, co nejvíc otevírá dveře, jsou jako by znát ty lidi, zne, mít ty vztahy. A... Že pořád ta známost je to nejcennější. Ano, a tady to je, je pak ještě trošku benefit. Protože já, když jsem chtěla jít do zahraničí, tak vlastně jsem měla tím, že jsem studovala v té Belky, tak tam by to bylo naznačeno, že by to šlo. Takže to byla hmm. jakoby už jedna taková přednabídka. A potom uh, profesor uh, Jim Richards, který je z té Anglie hodně dobrý biomechanik, tak uh, s, tím, s tím jsem nějak zůstala v kontaktu, naznačila jsem mu, že bych chtěla jít do zahraničí, poslal pár e-mailů a, a najednou už jsem se bavila právě s lidma z Nového Zélandu z Austrálie a z Kanady. Takže uh, a to teda třeba říkám teďka informací od mojí vedoucí, která uh, uh, má Zkušenosti takový, že by nikdy jako na piježdi nevzala nikoho, kdo nebyl doporučen někým, komu věří. Mm. A je to proto, protože ono s tím studentem stráví ten vedoucí dost času, jo, jsou to mm. tři až, nevím... 8-12 let, záleží, jak dlouho studuje ten člověk, uh, ale fakt jako času s tím člověkem a ono to, pokud ten člověk třeba není až tak schopný v tom daném oboru, tak ten vedoucí to potom docela dost jako odskáče, takže uh, určitě ty doporučení a právě to jet do zahraničí, získat mm -hmm. si ty kontakty s těma lidma a dostat se dál, tak to je jako extrémně důležitý. Potom, jak jsem řekla to, aby vás to nějak odlišoval, takže mi třeba za sebou už nějaký ten výzkum jako taky pomáhá. A potom další krok je si teda najít někoho, kdo je v tom oboru, kam chcete vlastně vůbec mířit, s kým máte nějaký podobný téma. I když já bych to jako podepsala tisíckrát, že ono fakt jako až tak nezáleží na tom tématu, ale na tom vedoucím. Mm. A to byl třeba i můj důvod, když se měla potom nabídky Kanada, Austrálie a Zéland a vypadalo tam stipendium celkem jako, že by to mohlo být, tak jsem šla na ten Zéland, i když ten projekt tam nebyl úplně takový jako nablízkany. V Austrálii jsem třeba mohla pracovat jako s káňovýma inženýrama a v nemocnici a řešit prostě nějaký hojení, a, ale ta vedoucí byla prostě příjemná, Odpovídala, jim, odpovídala mi do pár dnů na e-maily mm. a, a udělala jsem nejlepší věc, protože se mi fakt věnovala a dala mi tolik zkušeností, jo? Takže Srovnávání PHD třeba je těžký, protože to je vždycky o tom vedoucím, a to je to nejdůležitější. Mm. Takže, pokud chcete jít, běžte do toho, ale vyberte si z uh, uh, dobrýho vedoucí. Ta symbioza bude fungovat. Přesně tak. No. Takhle tak. to zní hrozně krásně. a Teďka se ti tam na otázku, kterou jsi sama vymyslela, a to je proč vlastně vůbec to PHD studovat. <laughs> jo, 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 jo. No, tak to je taky pro mě celkem, protože hodně, uh, hodně studentů někdy jako říká, že bych třeba i šlo na PhD a já se vždycky ptám, proč a oni neví. Jo, a ono jsou to bez tak jako nějaký tři roky, nějaký jako minimálně tři roky, nějaký investment vašeho času. A pokud chcete být jako fyzioterapeut, který pracuje s pacientama, tak je otázka, jestli jako to PhD vám dá víc než třeba ty tři, čtyři roky praxe s těma mm. lidma. Jo? Tady v tom ohledu možná nejlepší, jako pokud fakt člověk chce být jenom v praxi, tak jako co víc, čím víc budete mít praxe, tím to bude lepší. Že? A to PhD, já jsem jako skoro celou dobu jako tam neměla vyložený pacient. Já jsem jako byla mm. trošku odřízla od té kliniky, jo. Takže, A je to na každém PhD, nebo to bylo jenom tím náročností toho programu, který jsi ty jo. absolvovala tam? Určitě to není na každém PhD, jo, i tady znám spoustu PhD studentů, kteří v pořád mají pacienty, bylo to hodně tím, že na Zélandu pro nás, pro je to, fyzioterapeuty, je to těžší, protože byste, já bych tam musela splnit jejich podmínky a měla, musela by dostat jejich certifikát, abych mohla dělat fyzioterapii, co by znamenalo, že bych prostě dva roky tam se snažila a zaplatila hodně peněz a proto mi to jako nedávalo mm. smysl. Takže jsem nebyla. Takže to není jakoby pravda, jako že, by byla úplně, každý byl odstřílej, ale u mě to tak bylo. A, takže, takže to, takže pokud jako člověk chce dělat jenom v praxi fyzioterapeuta, tak nevím, jestli to PhD jako je pro něho jako důležitý. Mě, pro mě to bylo fakt tím, že jsem chtěla učit a chtěla jsem dělat výzkum. Takže si vždycky jakoby uvědomit vůbec to, proč do toho člověk chce investovat čas. A mm, trošku tady nevýhoda v Česku je, že uh, to PhD, ta uplatnitelnost, jakože že když si vystudujete PhD, jestli stoupnete v tabulkách třeba na univerzitě o 2, o 3000, že to není jak v té cizině, tam když si to mm. do toho člověk investuje ten čas a peníze, tak potom, uh, se, to vrátí. Mm, potom se mu to vrátí, jako potom jak v tom platí, tak jakoby v nabídkách práce a tak dále. Tady to bohužel zatím takhle jako nefunguje. Mm. Takže jo, vědět proč, uh, proč to chci dělat, nejenom tak jakože. Tak. Takže když <laughs> chceš prostě změnit fyziosvět v Česku k lepšímu, tak uh, se musíš posouvat i v té akademické sféře nahoru. <laughs> no, to záleží, jako já si myslím, že ty písmenka jsou fakt jedno, ale uh, že vy teďka posouváte svět fyzioterapie k lepšímu, tady tím, co děláte Mnohem víc než. Oh. Teď se to zboru chvilku já, jo. <laughs> než, než to, když se člověk stane profesorem, že jo, vy teďka šíříte informace. Takže nemyslím si, že to je jako potřeba k tomu posouvání k lepšímu, ale třeba. A tak v tom jako systému třeba jako těch škol Jo, asi, jo. jo, když se člověk na té univerzitě učit, tak tam to asi jako, tam ta hierarchie furt funguje, takže tam člověk furt musí jako ten žebřík líz nahoru, nahoru, nahoru. No. Mm. Dobře, díky za sdílení informací mm. a já doufám, že to i nějaký studenty třeba namotivuje k tomu, aby se tolik mm -hmm. nebáli a někam vycestovali proč a nazbírali ty zkušenosti a ten pohled na tu fyzioterapii i v zahraničí. Můžu k tomu ještě dodat, protože ano. pokud mám nějakou misi na univerzitě, tak to je přesně tady tohle, aby ty studenti, pokud chtějí, pokud to cítí, tak aby jeli, aby fakt jeli, protože myslím si, že to hledá člověku mnohem víc než jakýkoliv kurz, prostě, který jste zaplatí, mm -hmm. fakt jakoby odjet. A i špatná zkušenost je zkušenost a neposouvá vás to samozřejmě nejenom jako ve fyzioterapii, ale jako člověka a takových těch jako soft skills a takže určitě prosím, prosím, pokud se vám do toho chce, snažíme se budovat ty možnosti Erasmus a když to člověk srovná s tím zahraničím a když zahraničně řeknete, že český student může jet prostě na rok pryč a univerzita mu to zaplatí, tak všichni jako úplně koukají, že to je jako to je prostě sen, hmm. takže pojďme to využívat, takže máme otevřený dveře. To určitě souhlasím, hmm. že i na všech vlastně, nemusí to být jenom fyzio, ale všechny uh -huh. studia, na všech fakultách uh -huh. je ta příležitost většinou možná tak někam vycestovat a je to skvělý i z vlastní, zkuš z vlastní zkušenosti uh -huh. můžu potvrdit. Máš i nějaký třeba, když jsme se dostali k tomuhle tématu, odkazy, když by někdo hledal podrobnější informace o tom, kdy, kam může vycestovat, většinou to mají i ty fakulty mm -hmm, někde uvedený, mm -hmm. ale je i něco víc extra, co bys třeba chtěla zmínit? Jo, uh... Přesně tak, ona každá fakulta má nějaký smlouvy s univerzitama, kam ten student může vyjet, tak to jsou jakoby studijní pobyty a to, pokud se je pod Erasmem, tak to je jakoby potřeba na ty univerzity, ale teďka třeba z hlediska pracovní stáž, to ten člověk může najít úplně sám, výzkumnou stáž mm. úplně sám, takže uh, chce jít přes ty kontakty, tak klidně kontaktujte mě a já <laughs> ukážu dám, dám, do kontaktu s nějakýma lidma v zahraničí, který by vás třeba mohli zajímat. Super, mm. tak to děkujeme určitě za nabídku. Mm. My se dneska budeme bavit o běžeckých poraněních, kterým se zvěnovala částečně i ve výzkumu a vím, že o tom i docela často přednášíš, takže mm -hmm. jsem hrozně rád, že tě tady máme a že tě můžeme trošku vyspovídat. Mm -hmm. Jak jsi vůbec dostala tady k této problematice toho běžeckého poranění? Mm -hmm. No já nejsem jako vyloženě běžec, jako mám ráda běh, ale jako... Jsi a... spíš chodec? No ne jako já běhám, ale ne úplně jako přes mrtvoli, že jako když třeba už se hodně potím a dýchám, tak třeba zastavím, jako jo. takže nejsem takový ten šílený běžec a dávám z těch pět kilometrů a tak to bylo. Ale dostala jsem se k tomu hodně právě právě na tom Zélandu, kde jsem dělala PhD v centru pro high performance athletes, takže pro ty jako nejlepší sportovce a byla jsem hodně blízko těm sportovcům a moje vedoucí uh, je ten šílený běžec, byla ten šílený běžec, který běhal ty maratony a vedla tam něco uh, jako takovou jako běžeckou kliniku právě, že biomechanicky, moje bylo hodně biomechanicky, jo, mm. takže biomechanicky vy, vyšetřovala uh, techniku běhu a pak dávala těm lidem, těm profesionálním atletům nějakou zpětnou vazbu, takže to byl jakoby takový ten první krok a potom uh, jsem tam absolvovala i pár kurzů running clinics, uh, což třeba doporučuji se pojít na jejich webovky, to je nezisková organizace Dělají skvělé kurzy. Mm -hmm. a, a tak jsem se tam do toho dostala ještě trošku trošku víc. No a tak už mi to zůstalo takže protože... to chytlo, přirozlo ti to kdíčku. Tak, tak. to je krása. Mm -hmm. No, když půjdeme teda hlouběji do tématu, mm -hmm. tak jaký jsou nejčastější poranění běžců, mm -hmm. jestli bys mohla nějaký mm -hmm. výjmenovat. Mm -hmm. No, ono se zdá, že běh je jako v pohodě, jako když to srovnáte třeba s rugby, takže to je v pohodě sport, ale tamto tam ta incidence těch zranění je opravdu vysoká a pokud běháte třeba 20 km týdně, tak dle statistiky třikrát ročně jste zranění, takže nemusí to být zvážního, ale prostě je to poměrně jako sport, kde to k těm zraněním dochází. A tím, že to je jakoby opakovaná zátěž, a ta zátěž je velká, když se člověk podívá na ty síly, které nás působí, jo? tak třeba na achilovku, když člověk běhá, záleží na rychlosti, ale to může třeba sedminásobek vaší jako tělesné váhy, tak tam dochází hodně ke zraněním z přetížení. Mm. No, takže ono až fakt jako 80% zranění v, v běhání u běžců je zranění z přetížení což je jako super v tom, že to znamená, že 80% můžeme uh, preventovat uh, správným edukací, tréninkem a nastavení té zátěže. Dávkování vlastně. Dávkování, toho. ano. Takže to mě na tom jako dost baví, že, tady, že jsou to ty zranění z přetížení, i když jako, mm, samozřejmě každý zranění je multifaktoriální, jo, o tom o tom žádná. Hraje tam roli genetika, biomechanika, anatomie, ale ten hlavní faktor, co to asi spustí, je ta zátěž jako taková. A tak, tak když to jenom tak nějaký příklady zranění, takže to je fakt ty nejčastější, třeba u těch nováčků, běžců, mediotibiální stresový syndrom hodně častý, když jste potom už jako hodně pokročilej běžec, nebo jste starší, tak už jsou takový ty dystálnější zranění, achilovka, tendinopatie achilovy šlachy, nějaký i stresový zlomeniny, jak dystálně, tak proximálně, patilofemorální syndrom, hamstringy, tendinopatie, tak jo, tady ty takovýhle ITB syndrom, tedy band Ben syndrom. Takže tohle jsou takové ty hlavní zranění, které ty běžci mají, mývají. Ty jsi zmínila právě biomechaniku a výzkum mm -hmm. ty biomechaniky. Jak moc teda biomechanické faktory ovlivňují to zranění a jak mm -hmm. moc se má význam jim vlastně v praxi teda věnovat? Jo, no, tak to je taková otázka za milion. Určitě Proto to... se tě ptám, že <laughs> jo. jo, jo. Doufám, že ten milion pak dostanu. Uh, ne, určitě, určitě, nevím jako odpověď, jo, ale uh, jako řeknu nějaký svůj názor založený uh, na nějakých jako věcech, co znám. Uh, biomechanika určitě hraje roli. Nebudu říkat, že nehraje roli. Každý se prostě nějakým způsobem hýbá a zatěžuje struktury nějakou silou. Jo? Uh, ale když si to tak jako vezmu, tak třeba běžet běhá takhle už 10 let, tak proč se mu to zranění stane za těch 10 let, jo? Takže ta biomechanika určitě ho predisponuje k tomu, že třeba prostě běhá z větší flexí kolene, to znamená, že to koleno prostě více zatěžuje, zatěžuje víc patelofemorální kloup, takže OK, takže prostě když udělá chybu, tréninkovou chybu, mm. tak se může stát, že se ten patelofemorální kloub prostě rozbouří a bude ho to bolet, jo? Takže ta biomechanika je ta predispozice, jak moc se za, jakoby na ni zaměřovat. Pro mě určitě osobně ten největší kámen, který chci odstranit, je právě ta edukace o tom zatížení, to přetížení, protože to je nejspíš to, co jako by došlo až k tomu, že se vyvolala ta bolest. Takže tohle je první věc a je to jednoduchý ovlivnit vlastně, jo? jako ovlivní něčí biomechaniku, to, jak se člověk hýbe, to prostě vezme dost času, jo? jako změnit ten proces, ale ovlivnit to, jak, jak bude dávkovat trénink a naučit ho to, tak to, to, fakt stačí jenom ta edukace. Takže tohle je za mě jako adaptace našeho těla na zátěž jež vysvětlení tady toho, jak postupně zvyšovat, to je úplně alfa omega u běžců mm. a myslím si, že u všech pacientů. A ta biomechanika je potom jakoby pro mě až druhořada, ale samozřejmě ji vyšetřuju. Jako, že když přijde běžet a řekne, že mu to při běhu bolí, tak mm. to je stejně, kdy přišel člověk a řekl, že ho to bolí, když si sedá a já bych si ho nenechala sednout. <laughs> Takže určitě to chci vyšetřit a dívám se na tu biomechaniku, ale je to až potom třešnička na dortu, až jakoby pořeším zátěž, pořešíme, jestli má jakoby dostatečnou kapacitu svalů, jo, prostě jo, sílu tady tyhle věci, a až potom jako řešíme tu biomechaniku. A já myslím, že tam jsou vždycky dva přístupy, že já buď jako tou biomechaniku můžu změnit zatížení té tkáně, mm -hmm. což my jsme schopni. Já nejsem schopná limitovat... Uh, já nejsem schopna celkově změnit zatížení člověka, to je hmm. podobný. Ale samozřejmě to bude jiné, jestli budu padat přes patu nebo přes špičku, protože se mi úplně jiná tkáň. Hmm. Takže já tu postiženou tkáň, změnou biomechaniky, můžu vlastně odlehčit, můžu snížit to zatížení teda dané ta ta, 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 ta síla se bude střevála prostě někde jinde. Tomu člověku to samozřejmě uleví a bude mi menší bolest. Otázka, jak dlouho v té biomechanice bude pokračovat, no to někdy mm. fakt stačí jenom na to, aby se snížila bolest a pak se klidně vrátí do té svoji úvodní mm. strategie běhu. Takže to je to, že já vlastně změním to zatížení v tom těle anebo můžu jich tomu to je příčině toho problému a uh, snažit se mu jakoby nadávkovat líp ten trénink, což vím, že je jakoby spíš práce jakoby, uh, trenéru, ale i fyzioterapeutu to měl jako rozumět. A podívat se na ten, na ten pohyb, ale i na tu jakoby kapacitu těch svalů. Protože když mám prostě něco oslabenýho, tak něco jiného přetěžuju A prostě to, to jsme mi dobří propojování mm -hmm. do těch řetězců. A mm -hmm. to si myslím, že je jako hodně naše práce. Mm -hmm. To je fajn. Ještě jak jsi to rozdělil na ten mikro a makro management, mm -hmm. kdy se můžeme jak lokálně zaměřit na tu danou část, nebo úplně celkově i na toho člověka, mm -hmm. kde sice spoustu těch faktorů známe, co tomu přispívají, mm -hmm. třeba ty bolesti, ale ne všechny můžeme ovlivnit. Mm -hmm. A mně se hrozně líbilo, jak říkala, že to pořád ta mech. Je důležitá, ale je to prostě jeden střípek anebo jeden, jedna část toho pucle a nestavět to třeba jenom na tom, protože mě přijde, když jsem před x lety nastupoval na fyzioterapii, tak jsem tam šel vyloženě s tím, že lidím. Budeme opravovat, že mají špatný pohybový vzor, a který my musíme spravit, a bez toho to nejde. Uh -huh. Tak ty jsi vlastně zmínila asi dvě nebo tři možnosti, uh, že třeba na chvilku ten pohybový vzor můžeme změnit, uh -huh. tu danou část, která je teďka citlivější, uh -huh. necháme trošku desenzitizovat uh -huh. a ten člověk se pak k tomu vrátí, uh -huh. protože vlastně uh, přeučit uh, pře ten pohybový vzor můžou být řád měsíců až let, uh -huh. a třeba ta bolest zmizí už v rámci dvou, třech měsíců, že občas mm -hmm, u těch lidí, mm -hmm. což jsme určitě ten pohybový vzor jako dlouhodobě nezmínili. Mm -hmm, tak to je fajn, že se to takhle zmínila. Jo, jo, naprosto souhlasím a ještě bych teda asi zmínila, že uh, jsou další faktory, které jsou možná ještě důležitější, jak člověk spí, jaký má stres, medikace, prostě jaký má další onemocnění, takže tohle Obrovská velká část. Je to takový koktejl všeho koktejl a my z toho všeho. si vybíráme, co můžeme ovlivnit. Jo, jo, jo. A... No a přijdem, jako, že fyzioterapeuti, že máme právě rádi tu biomechaniku někdy až moc, právě proto to jako i v těch nějakých přednáškách tlačíme víc do té adaptace mm -hmm. a zatížení toho těla, protože uh, my se furt soustředíme na to, aby ten pohyb byl dokonalej. A mm -hmm. Já si nemyslím, že to je špatně, to je jako mm -hmm. součást, jak jsi to řekl. ty, Je to ten jeden střípek, mm -hmm. ale jsou tam i další střípky, na které je. Bude zapomínáme. dokonalej, ale budeme to tělo přetěžovat, mm -hmm. tak můžeme dokonalej mm -hmm. sebe víc a furt to nebude stačit. Přesně tak, přesně tak, jo. Takže se dívat i na ty ostatní věci. No dám, a myslím hra. si, že zase trenéři jsou opačný přístup, tak ty se dívají jenom na to zatížení a zase neřeší nic jiného, takže jako nějak. Pískom středu, prosím. <laughs> Krása. Mně se líbí, jak si notujeme, doufám, že. <laughs> Že to takhle budou vnímat i naši posluchači. Pojďme k těm adaptacím, to mm -hmm. mě docela zajímá, myslím si, že i naše posluchače, kterých se chcou k tomuhle třeba trošku mm -hmm. přiblížit. Tak jak dlouho nám vlastně trvá nějaká svalová adaptace nebo šlachová mm -hmm. adaptace, kolik na to potřebujeme času? Mm -hmm, mm -hmm. To nevím v času, ale uh, určitě to vždycky záleží na té tkání. Jo? Jako sval, který je prokrvený, se bude adaptovat a bude se hojit mnohem rychleji než chrupavka. Jo? Mm. Ale i ta chrupavka se adaptuje. Jo? Všechno v našem těle se adaptuje a možná, nevím, možná i do nekonečna, protože když si vezmeme tady k uh, Ironman Cowboy se mi se jmenuje, ten, co uběhl z toho Ironmanu v pověst 100 dnech po sobě, tak jako mm. kde je limit adaptace, jako nevím. Mm. Ale uh, každá tkáň se prostě adaptuje různě rychle podle toho, kolik má krevního uh, zásobení a my, my právě jako fyzioterapeuti bychom to jako měli znát a měli vědět, takže uh, mělo by to být určitě to spojení uh, takové té, res, respektovat tu tkáň, která podle toho, jak zásobená, tak se bude jako rychle adaptovat, ale uh, respektovat vlastně i, i tu biomechaniku mm -hmm. pořád. Jo? Furt jako si s tím můžeme hrát a můžeme to tam uh, odlehčovat. A nezapomenou na ty ostatní faktory, které jsou možná ještě důležitější, fakt ten spánek, ten stres. Teď jsem četla studii, že pokud je člověk ve velkém psychickém stresu, že regenerace a hojení pro, uh, probíhá o 60 pomaleji. Mm -hmm. Takže já i když běhám těch svých pět kilometrů a najednou přijde období, kde nebudu spát, tak je jako možný, že ta, že ta mm. moje, ten můj maximální, ta moje schopnost adaptace se natolik sníží, že i těch mojich pět kilometrů mě prostě rozhodí. Mm. Takže na to prostě celek. Člověk je celek. Není to jednoduchý uh, tou to matematikou ale jsou nějaký, jsou nějaký procenta, že bychom neměli zvyšovat zátěž o více než 10%, to ale není jakoby výzkumem až tak jako dobře potvrzeno, mm -hmm. ale je to takový jako jednoduchý vodítko. Teď myslíš jako jednorázově. A teďka myslím, že třeba pokud jako tento týden běhám 10 kilometrů, tak příští týden bych uh, neměla běhat víc než kolik to je, 11, 11, <laughs> 11. kilometrů. <km. laughs> Takže o týden po týdnu zvedat v týdnu maximálně jo. o 10%. Jo. Uh, a nebo teďka, nebo teďka to už je celkem starý uh, gabet se jmenoval, který udělal Acute Chronic ratio. Ono je to trošku kritizovaný z hlediska statistiky, ale ta myšlenka je správná, že člověk si vlastně spočítá svoji zátěž. Průměrnou zatížení za týden za poslední měsíc, mm. jo? takže třeba průměrně ten člověk za poslední měsíc uběhl 50 km týdně. A pak si spočítá to stejný v rámci toho týdne aktuálního. Mm. Takže tento týden třeba 40 a pak podělí 50 40 a vyjde mu nějaký číslo. Mm. Jedna celá. 3, 2, nevím. A pokud se to číslo je v rozhraní 0,8 až 0,3, tak jsme právě v tom, tomu se říká sweet spot, to znamená v, v takovým jako zeleným, málo rizikovým jako sloupečku, že bychom to mohli přehnat. Ale zase říkám, to není jenom matematika, že tohle by udokázal každý a nebyly by žádný zranění. Je to právě tím, jako stres, spánek, výživa, bla, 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 tohle všechno tam hraje roli. To je super, ještě jak změnila ten stres, tak... Uh... Co vlastně ty můžeš pro toho člověka udělat v mm. rámci uh, té kliniky, když on mm. za tebou přijde mm. a ty řekneš, no jasně, tak 60% stres a ten člověk ti řekne, že nespí, že má doma mm. nějaký problémy, ho vyhodili z práce mm. a třeba ještě ře řeší něco osobního. A mi řekne, dobrý, tak se nestresujte. A pojďme teďka. To nefunguje. Což si myslím, že klinicky hrozně moc o tady těch věcech víme. Strašně moc se o tom bavíme, ale to, jak s tím člověkem potom pracovat a třeba rozeznat, kdy ještě je to v mý kompetenci a kdy toho člověka třeba poslat i za někým, aby to s ním řešil na odbornější bázi, jak třeba to řešíš v praxi, tohle. Praxi, já si myslím, že moje největší role jako fyzioterapeuta je edukace mm -hmm. toho člověka. A fakt. Uh mu dát ty návody, aby to on pochopil a aby to mohl im implementovat kdykoliv prostě, nemusí to být, jo? Takže ta předat tu zodpovědnost mu, já jsem tam jenom v roli nějakého kouče nebo někoho prostě, kdo mu říká, co, jak by to mohlo vypadat, jak bychom mohli jakoby zvedat a takhle jakoby komunikujeme. Takže jo, takže ta edukace, takže jsou věci, co určitě jako můžem poradit nějaký pravidelnější režim, spát ve tmě prostě ve studené místnosti, jo, Nějako nějaký takový ty základy všeobecný, a si myslím, že ten terapeut by měl znát a měl schopen předat. A, ale pokud je tam jako stres, tak jako já, no přesně, jako neumím říct, jako nemějte stres a jako je potom dobrý mít ten, ten, seznam těch odborníků, kde kam člověk může, pokud ten člověk chce, tak může, může nabídnout zajít, to aspoň. může, může jo, přesně tak nabídnout, jo, takže dát jakoby základní edukaci o tom, co se může dít, vysvětlit to tomu člověkovi a fakt vysvětlit, proč to zranění vzniklo, jako ta, ta edukace toho klienta je fakt úplně alfa, omega všeho, protože pokud někdo má, nevím, uh, nějakou bolest, tak má spíš pocit, že by to neměl zatěžovat. Proč by vůbec měl cvičit, když mm -hmm. má nějakou bolest, nebo když má prostě tady nějaký po, částečnou rupturu, jako nevím, uh, supraspinátu. Tak proč by to měl vůbec zatěžovat? Takže fakt jakoby vysvětlit, co to je, co to je za zranění a proč to cvičení může pomoct. Protože když se toho pohybu bojí, tak um, se nic nezlepší. Mm -hmm. Uh -hmm. To je super. Mě to zase přivádí k tomu úplně jinému přístupu té fyzioterapie, který zmiňovala úplně na začátku, že to není jenom o tom, že přijde pacient a my ho biomechanicky vyšetříme, uhum. koukáme se na něj, na ten jeho pohyb a pak my jdem něco dělat tomu člověku, uhum. ale spíš tam je hodně velký procent té komunikace uhum. a té edukace, aby on něco pochopil a ve finále to může být klidně hodina, z který tamhle 40 minut si s tím člověkem teda jenom povídáme uhum. a snažíme se, aby to uhum. pochopil a aby to implementoval do každodenního života uhum. a pak jenom chvilku můžeme pracovat na uhum. práci s nějakou tkání a hlavně taky na tom managementu ty zátěže. Uhum. Je tak, no. Jo, jo, jo. Souhlasím a tak vlastně to tak vybívám, že většina té terapie je fakt jako bavení se a potom, potom ten zbytek. A... Samozřejmě záleží člověk od člověka se vším, ale určitě jo. Zblas, ano. <laughs> Dobře. Když jsme v rámci té incidence zmiňovali různé věci, uh -huh. mě teďka napadá věc, na kterou jsem se tě chtěl zeptat, třeba u patelofemorální uh -huh. bolesti, případně u přetrž přetržení předního skříženého vazu všude tam vedou uh, v procentech poranění ženy nad muži. Nevíš, uh, čím to je, že vlastně u těch žen uh, to My koleno jsme tři je tři takový citlivější. <laughs> vyhráváte, ale na plný čáře prostě vyhráváte. Uh, no, že je jako zase multifaktorialita je zranění, jo, to se kritizuje, my nejsme schopni dělat prevenci zranění, protože nejsme schopni dělat predikci zranění, jo, jako vy... Jako hmm. prevence nevíc žena úplně nejde. <laughs> <laughs> to je pravda, Já jsou faktory, které vůbec změnit nemůžem a ty faktory se jako skládají dohromady a až to přende přes nějaký trežol, tak se to stane. Takže o, ženy, jo, prostě jiná anatomie, širší pánev, prostě valgózní postavení kolen, jiný úhel je tam, o, je tam o, nejvíc zranění, dochází v do ovulace, kdy prostě jsou uvolněny vazy uh, z hlediska našich hormonů, z hlediska našeho cyklu, jo, takže uh, k tomu tam, k tomu tam samozřejmě dochází uh, patelofemorální syndrom, jo, hraje tam roli biomechanika, to je pravda, takže zase tady tohle, že třeba ta patela není úplně prostě přesně v tom centru a je to, že nějaké z nějakého směru tak může pokud jo, to zatížení jenom na jedné straně, tak je jasný, že tam třeba k tomu přetížení může dojít jednodušej, i hmm. když prostě ty studie ukazují, že i když ten člověk se zlepší symptomama u patelfomorálu, tak, tak, uh, tak ty symptomy jsou lepší, ale ta biomechanika vlastně, je dá. úplně stejná. <laughs> jo? takže to jako... právě vyšla v loňském roce taková zajímavá studie, hmm. že oni ten biomechanický předpoklad je u patelofemorální bolesti, že uh, kyčel, kyčelní kloub jde vlastně do vnitřní rotace, noha jde do addukce a koleno jde do valgozity, mm -hmm. případně ještě jde do pronace. Mm -hmm. A oni teda udělali dva tréninkové programy pro dvě skupiny a jedna cvičila právě tu externí rotaci a abdukci, tyhle ty svaly, co dělají tyhle ty pohyby a druhá cvičila přesnej opak, tu vnitřní rotaci a addukci kyčle. A teď vlastně porovnávali ty dvě skupiny a obě dvě se zlepšily úplně stejně v rámci té patelofemorální bolesti. Takže Logicky by jsi zřekla, tak když cvičím přesně to, co mi to má no, zhoršovat, tak se přece zhorším, ale ono to pomohlo. Tak no? to je taková otázka taky, za milion tu už už mi druhej. <laughs> Proč teda vlastně cvičení pomáhá, když mm. to není čistě o tom, že zlepšíme biomechaniku, anebo že zlepšíme sílu těch svalů, když cvičíme úplně opačný svaly, než co by nám to biomechanicky měly způsobit? Že pohybléčí, <laughs> to už si říká dlouho, ne? A zase jako nevím úplně správnou správnou odpověděl, ale jakýkoliv pohyb, co děláme, nám vyplavuje. Proti zánětlivý, proti bolestivý věci, prostě samý dobrý mm -hmm. šťávičky do našeho těla, který to tělo má rádo. Takže uh, jakýkoliv pohyb prostě je dobrý, je dobrý. pro to tělo. Jo, a ono, a já fakt jako nakonec, pokud tom, toho člověka, toho pacienta, co mám, a pokud jediný, co udělám, jako s mm. v té terapii, je, že ho ani ne donutím, inspiruju na to, aby byl schopen třeba chodit v další, další vzdálenosti, nebo hmm. jo, dělal víc pohybu ve svém životě, tak jsem vyhrála. Prostě, hmm. jo. Takže je mi jedno, jestli tam cvičím jakou diagonálu, jaký řetězec. Prostě pokud změní ten svůj životní styl k tomu většímu pohybu, hmm. tak, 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 se můžu plácat po zádech a být šťastná. Hmm. Takže pokud pohyb. zase zapadá takový limit, když půjde o extrémního sportovce, který jo, toho pohybu má zase až moc, jo, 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 že takže vše, všechno jo, s mírou. Jo, jo, To je uh, ex, jo. Profesionální sportovci úplně jiná kategorie uh, lidí. Já jsem teda osobně jako ani nějak moc Nevědom, nevěnuju, ale mm -hmm. jo, je to, je to úplně specifický, úplně jiný přístup. A ta... Že furt hledáme vlastně balanc u těch profíků, mm. třeba trošku kdy snížit, kdy už je to přes tu hranu té adaptace Přesně a u tak. těch hobíků nebo u těch gaučáků, když tak povím těch lidí, co tolik se nehýbou, to je zase to zvyšovat aspoň do nějaké normy. Jo, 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 takže to je, to je super, že jste to zmínil, protože to jo, profesionální spory úplně něco jiného. Já třeba, jak jsem na Zelandu byla docela blízko v All, All Black Seven, se hmm. týmu, tak to jsou, oni nosí na sobě GPS non-stop, takže oni jim non-stop prostě jejich mechanické zatížení jejich těla. Fakt, jo. Potom mají monitor s To už fekvence, je jak v Čí, akorát tam je to nedobrovolné. <laughs> <laughs> takže no, při tréninku nevím, úplně non jako i doma. Ale a monitorujeme vlastně to fyziologické zatížení a to mechanické zatížení. Mechanické zatížení, jo, to jsou nárazy na naše tělo, to ideálně chceme, aby pomaličku, jako graduálně takhle rostlo, bez nějakých pauz. Fyziologické zatížení, když trénujete furt hodně, tak může dojít k tak tam zase jsou ty jakoby dobré ty off-season. Mm -hmm ale mechanicky to špatně, že jo? protože mechanicky to tělo se jako mal adaptuje. Uhum. Takže oni to tam by hodně se snaží jakoby balancovat a uhum. hodně si to tam počítat a aby to k tomu zranění nedošlo, ale nakonec od všech trenérů, co jsem tam znala, říká, že ten rozhovor s tím hráčem, to je to, je to nejhlavnější. Jak to, jak to dneska cítí, prostě, jestli ten trénink všichni hodnotili na pětku a v nedělní to hodnoti, že to bylo jako desítka, to znamená jako hodně náročný, tak je něco špatně, a no jasně. ten rozhovor s tím člověkem je prostě vždycky nejdůležitější. Nejsou to jenom čísla, <laughs> Tak, ne. Furt s tou živoucí bytostí musíme komunikovat. Mm, mm. No to je dobrý, že to vlastně potvrzují takhle i jakoby top lidi z branže, všechny tyhle ty mm, věci. Mm, jo, a to mě dost překvapilo, protože já jsem tam byla uh, vlastně jediný fyzioterapeut v tom týmu PhD studentů, a bylo tam hodně strength conditioning, mm. coachů, a já jsem si myslela, jak jako budou právě řešit přesně ty procenta a tu zátěž, mm. a ono je to fakt nakonec o tom. Pocitovka. No, o tom jako... V... Toho, co chceš dosáhnout a pak pocitovka toho hráče, jestli zrovna v tendence na to cítí. <tějí> a na vás za ten dobrý vztah vlastně jako <tějí> fyzioterapeut, aby ti ten hráč věřil a aby ti prostě řekl, když se něco děje a, a to je prostě to nejdůležitější, stejně <tějí> jako v té fyzioterapii, takže... <tějí> Dobře. Díky za přesný návod, jak se to má dělat. Pojďme teďka trošku k těm konkrétnějším věcem, a protože ty jsi vlastně zmiňovala, u těch lidí je důležité je přivádět k tomu pohybu. Ne vždycky musí být přesně daný, co teda musí dělat, ale asi teda budeme hledat spíš něco, kde ty lidi se cítí dobře a který ten cvik jim nedělá problém a třeba i nějakou adherenci mají vyšší, protože jim ten cvik nevadí, tak ho pak můžeme volit. A třeba to i zasáhne ty daný svaly, co my v rámci našeho nějakého předpokladu chceme, kdy je teda ale důležitý. Aby jsme prvý znali, jak se jaká tkáň adaptuje, kolik je potřeba nějaký zátěže, a u jakých těch poranění je to pro nás vlastně důležité se zaměřit přímo na tu tkání, protože požadujeme specifickou adaptaci. Uh -huh. Teď jsme řekli ten patelofemorální syndrom, že tam jde spíš o dávkování obecně, uh -huh. toho zatížení a o nějakém počátečním snížení ty zátěže a pak postupný navyšování, kde ale potřebujeme vlastně. Uh -huh přímo tu tkáň zlepšit. Jo, já jenom možná uh, to vezmu trošku ještě od začátku. Vždycky záleží, jestli to zranění je akutní nebo chronický, že jo. Pokud je to prostě akutní zranění, tak se to snažím chránit, ne uh, si znáte Pízen Love, nový akronym, mm -hmm. který je skvělý. Jo, takže... Uh, akutní zranění jsou jako do jiný než chronický. Tam se fakt snažím to uklidnit a dát ten čas na to právě hojní té tkáně, jo, mm. která probíhá, jo, říká se, že to hlavně třeba 4 až 12 týdnů, někde v tom rozmezí záleží na Zavyslosti to, na tkání, přesně, jo. na jaké té tkání jako, a na tom člověku, jak jo, jak když máme někoho s diabetem a prostě obezního mm. a tak je to všecko jako mnohem, mnohem zpomalenější, jo. takže tohle, tam, že tam je to těžké jako říct, jo, tam fakt jako mm. ten individuální člověk právě pro to my bychom ani neměli moc spolíhat na, na nějaké jako strukturální ukazatele prostě a mm, třeba u těch tendinopatí tam se ta struktura skoro vůbec nemění, i když ty symptomy se mění. Mm -hmm. Takže si myslím, že... Uh, nebo neměli používat. Můžeme to používat, ale hmm. myslím si, že důležitější je pro nás právě ten, ta zpětná vazba od toho klienta a hlavně jako ten pocit té bolesti. Jo? Takže já ne, myslím si, že je dobrý zatěžovat na to, že to tělo to řekne, prostě když to nechce, a orientovat se podle té bolesti jako takové. Jo? Hmm. Nemusím úplně řešit, jako jestli na útrazvuku tam je najednou prostě ten kolagen trošku jinak srovnaný v té šlaše, protože víme, že ono se to vlastně často ani jako nezmíní a ten člověk už bez bolesti, ale ta šlacha může vypadat furt stejně, třeba u těch šlach, jo, u toho svalu zase, jo, tam je jako dobrý vědět, že už se to spojilo a může třeba začít excentri, excentrický mm -hmm. trénink. Uh, takže to, takže bych spíš jako postupovala na základě těch symptomů mm -hmm. a tam už jako jsou určitě jakoby... Mm, návody, jo, že třeba uh, právě u těch tendinopatí, což jako achilovka, patelár uh, patelární tendinopatie, tam je nějaký vyvinutý semafor, nevím, jestli uh, uh, znáš, um, sil, se jmenoval, ten do to udělal, že tam třeba můžeme už nějakou bolestí pracovat, že ten člověk uh, může mít třeba bolest i pět jako z deseti, ale důležité je, že se ta bolest uklidní do dalšího dne, to znamená, že to tělo bylo schopné s touhle zátěží pracovat natolik, aby se na ně adaptovalo. takže tam už se tak jako třeba s tou bolestí pracuje morální syndrom taky se jakoby doporučuje třeba běhat nebo dělat nějakou tu aktivitu do dvojky na té vazce. Hmm. nebu bez bolesti, úplně Nyní to, to bez bolest. nende. Ale jsou zranění, který na to nereagují dobře na tu bore, bolest, třeba stresový zlomeniny, jo, příklad. Pokud je to vysokoriziková stresová zlomenina, tak prostě odlehču a, a jsem opatrná. Ale celkově to ta, ta kost, jo, takže stresový zlomeniny, i když jsou nízkorizikové, tak uh, tam bychom neměli přes tu bolest mediotibiální stresový syndrom, taky nevypadá, uh, že by bylo dobrý jít přes bolest. Ty lidi, byla nějaká studie, že lidi, když šli přes bolest uh, a běhali přes bolest uh, s mediotibiální stresovým syndromem, tak uh, než se dostali myslím, na 20 minut běhu, tak jim to trvalo 6 měsíců. Jo? Mm -hmm. A ti, co vyřadili, jako šli bez bolesti úplně, uh -huh. tak tam byli mnohem, mnohem uh -huh. Takže to je další diagnoza. Uh, Iliotibialní Ben syndrom taky není úplně skvělý z bolestí, uh, takže tam bychom taky jako se to. Jo, takže spíš se orientovat podle těch symptomů, než podle té jako uh -huh. adaptace, protože každý ten člověk bude se adaptovat úplně jinak. Jo, tam fakt jako je tolik faktorů, který hraje roli. Ale spíš podle té, té, bolesti při té aktivitě. Takže pokud je to akutní, tak, tak že, žádná bolest, když je to reaktivní tendinopat, když je to prasklý křižák, tak samozřejmě v té první fázi uh, žádná bolest uh, a potom pomaličku dávkovat ten trénink a u, někoho, u něčeho se tu bolest můžu dovolit, a vlastně to i chtění, jo, protože v těch ten to prostě jinak nepůjde. Nebo mhm. možná půjde, ale hodně pomalu. Tam ten klid není úplně dobrý. Přesně, šlacha má prostě ráda, uh, zátěž. ráda zátěž, má ráda zátěž, ano. Ale ne, pře pře přetížení to je jasný. <laughs> uh, takže to, takže tam zase třeba tu, tu bolest můžu tolerovat, jo. Takže takhle spíš bych to jela podle těch uh, říct těch. se tou bolestí vlastně. Řídit se tou bolestí a řídit se i tím jakoby faktorem, uh, jestli to je zranění fakt z přetížení, jo, což třeba ten mm, přetížení znamená vysoká intenzita. Takže třeba ten, ten běžec, když se bavíme o tom běhu, začal běhat rychleji, začal běhat kopce, to jsou třeba typické mm. typický třeba uh, stresový zlomeniny distálně, jo, takže metatarzy a tak, nebo to může být ten mediotybální stresový, se může to být třeba nějaký ty tendinopatie. To znamená, že ten člověk tam vysoká intenzita, takže já můžu nechat objem toho tréninku, Nezakazujte, běžcem běhat. <laughs> Pokud jsou schopni něco uběhnout, tak jim to neberte. Pokud jsou schopni 20 minut bez bolestní v pohodě běžet, tak ať běhou 20 minut a budou to stupňovat třeba po té minutě. Tak to byla jenom odbočka. Ale, uh, jo, takže já můžu nechat ten objem toho tréninku, ale potřebuji snížit tu intenzitu, protože ta intenzita je ten vyvolávající faktor. Jo? Uh -huh. Takže prostě nebudou běhat kopce, nebudou běhat tak rychle po případě cross training třeba běh ve vodě. Pokud je to uh, zranění z opakování, to znamená, že to jsou většinou lidi, zase ono je to přetížení, jo, ale jsou to uh, takoví ti běžci na dlouhý tratě, co běhou podobným tempem jo, uh, dlouhou dobu. Mm. Tohle je třeba příklad toho ITB syndromu, patelofemorální bolesti, co mě ještě napadá tam, že by tam mohlo patřit no asi, asi, asi hlavně tady tyhle dvě, uh, tak to, tak uh, tam uh, zase není problém ta intenzita toho tréninku, ale ten objem té zátěže, jo. Takže tady tihle sportovci, my byli jsme tam trošku snížit ten objem, prostě mm -hmm. nebudou běhat, nevím, 50 kilometrů, ale snížíme ten objem, ale tu intenzitu my můžeme nechat. Ono všeobecně se nevyplácí běhat ve stejné intenzitě celou dobu, jo? Mm -hmm. proto i ti sportovci profesionální netrénujou celou dobu ve 100%, jsou na těch prostě, jo, na těch, na těch 80% tréninku je nízký trénink. A i ten běžec by měl být prostě jednotku, která je rychlejší, ale kratší. Pak dlouhý běh, ten poběh. Mm. Dokonce jsem četla, že když člověk běhá furt stejným tempem, vzdálenost, tak mu i um, imunita klesá, což je jako zajímavé. No, nejde. přesně to propojit, jo. Ale... A třeba u těch, těch co mají to zranění z toho opakování, tak tam se třeba zase jakoby vyplácí. A jinak zranění z opakování, co ty mi napadlo, ještě Proximálně stresový zlomeniny, takový hmm. jako krček femoru, pánev, tak uh, to je taky zopakování. Tak tam, uh, tam se třeba jako cross training vyplácí uh, zařadit jako běh, pauza, běh, různý terény, různý tempo, protože tam prostě to stejné opakování je ten problém. Jo. No a třetí nějaká asi kapitola u těch běžců jsou uh, zranění z rozsahu pohybu. A to jsou třeba typické tendinopaty třeba hamstringu, kdy člověk začne běhat kopce a ten hamstring začne tlačit o ten, na, o ten tuber osis jo, a ta kompresní síla udělá tendinopaty nebo interční tendinopaty a chylovky, bolesti zad, jo, taková typická vlastně poraní z velkého rozsahu pohybu nebo natažený svaly. A tam zase můžeme nechat i objem intenzitu toho tréninku, ale musíme snížit uh, ten rozsah, takže fakt třeba ty kopce, jo? nebo když běháte rychleji, tak zase jdete do větších mm -hmm. jakoby rozsahu pohybu. Takže tam zase, jo, si... jo takže takže díky vždycky jako bys si zjistit, jako je to zraní z přetížení oka, ale teďka jako jaký ten faktor byl ten hlavní a podle toho si já, já si můžu jakoby nastavit ten trénink. Plus je potřeba vyšetřit toho sportovce rozsahy svaly, jak jsou na tom, jaká je svalová síla. Silový trénink, prostě nejlepší prevence. Hmm. I když teda to není úplně potvrzení u těch běžců. to Teda musím. A jo, že ten výzkum potvrzuje, že silový trénink pro běžce je skvělý z hlediska ekonomiky běhu, takže je to zlepší. Ale na to, že to preventuje zranění, zatím tolik těch výzkumů dobrých není. Protože tam... je to furt prostě hrozně multifaktoriální. A je to přesně, je to hmm. pořád hodně multifaktoriální. A můžete mít silného atleta, co se. Zraní desetkrát za rok a slabého atleta, který se nezraní ani jednou, a prostě může to tak být. <laughs> Přesně, nebo, jo, nevím, jo, mm. jako líp spí. jo, Takže to je fakt těžko říct. Ale i te, a ta svalová síla, a to je vlastně jako moje, mm. moje terapie, hodně o, o silovém tréninku. Mm. Super, mně se hrozně líbilo, že jsi tady rozházela strašně moc karet, se kterými můžeme hrát, protože v rámci toho zranění z přetížení my máme strašně moc proměných, do kterých můžeme zasáhnout. Uh -huh. Jak říkáš, frekvence nebo intenzita, uh -huh. že jo? Uh -huh tak vlastně můžeme snížit tu uh, frekvenci, nebo člověk může, jestli běhal třeba 50 km týdně, mm -hmm. tak může furt běhat, akorát to nebude mít ve dvou dnech, ale třeba v pěti dnech, jo, kratší a postupně to navyšovat. Takže těch možností, uh, jo, kopcový terén, mm -hmm. do kopce, z kopce, po rovince, Třeba mě napadá i délka kroku, že jo? Přesně, biomechanika, boty. A to, už je, a to už se dostáváme třeba k té biomechanice, <laughs> která je furt důležitá, ale právě na snížení třeba zátěže, ty jsi zmínila hnedka ze začátku, vlastně i to, uh, ta dopadová fáze nohy, jestli je na patu nebo na špičku, tak tím víc zatěžujeme určitý klouby. Já to dost často u atletů právě používám a třeba kolega mi nechtěl věřit, ty fakt jako, třeba běžcům říkáš, ať běhají z nohou víc od sebe, jako širší, širší, stojí. říkám, no jako fakt, prostě na určitou dobu ne furt, ale nebo i když běží, jak jsou nějaké ty 24 hodinové závody a ví, že prostě občas mi mají problémy s kolenem, tak třeba jenom řeknu, tak to střídej, chvilku běž širší, chvilku kratší a ty tkáně pak nemají takovou šanci se přetížit. Jo? Tak. Mhm. Takže to jsou hrozně moc věcí, kterými můžeme doporučit těm lidem a s kterými můžeme pracovat a tak mhm. si s tím vyhrát. Úplně mm -hmm. krása, jak jsi mm -hmm. to popsala. Mm -hmm. jo. Jo, jo, k té biomechanice věci, co o, většinou se dívá, nebo i dle studii je dobrý jako řešit, je mm -hmm. kadence. Mm -hmm. Kadence je úplně úžasná věc, kterou můžete změnit bez toho, abyste toho člověka rozházeli. Jo. Protože já když teďka někomu řeknu, běhej přes špičku přes patu, tak za prvé je to pro něho těžký, protože na to není zvyklý. A zadru, za druhé on úplně si rozhodí celé svoje tělo, že jo to zatížení úplně. Když bude běhat i přes špičku, tak když na to má zvyklý lítka prostě neuběhne třeba tolik zase skrz ty lítka tak. Přesně no. tak, jo, běhání při špičku nebo běhání v minimalistických botách, což je prostě víc přes špičku, zatěžuje více uh, ty svaly nohy, tu achilovku, jo, to lítko a běhání Až přes Takže ti spadu... pak přijde člověk a už ti nebolí koleno, ale strašně pálí přes achilovka. Přesně tak, jo. <laughs> takže to, takže za něj jde, rozhodně jinde. Když běháte přes patu nebo v těch v maximalistických botách, uhum. tak tam je jako víc koleno, kyčel, záda. Takže uhum. ono záleží vždycky, co chci, tak dobrý, tak ten člověk je akutní a tu tkáň odlehčit, tak já můžu jako na tom nějak pracovat. A nebo zase on, ta bolest už je tam dlouho, je a já to potřebuju zatížit, jo? takže zase jako to není nikdy jako jeden přístup. A uh, v té biomechanice ta kadence, to jsem k tomu chtěla říct, to je tak jako málo invazivní. Kadence znamená, kolik kroků udělá člověk za minutu. A když zvýšíte frekvenci kroku ne rychlost ale to, uh -huh. že uděláte víc kroků za, za, za minutu, tak uh, vlastně vy rozprostřete ty síly do větší, do větší jako části. Ono se to často vysvětlilo tak, že když máte čtverec, který valíte před sebou, tak každá ta hrana udělá velký jako náraz. Uh -huh. A když to bude, nevím, osmiúhelník, tak tam bude víc nárazu, ale menší, menší na to tělo. Plus se tam změní to, že když máte menší kroky, tak není tam overstriding, jo, dopadáte blíž k tomu centru uh, toho těla. Takže už jenom ta kadence vám jako přírozeně ovlivní. A je to jednodušší, než se soustředit na tu biomechaniku se soustředím na to, že budu běhat třeba podle nějaké hudby, která mm. mi bude dávat tu, ten ideál, je kolem 170. Se Aha. říká. Mm -hmm. Ono se dá dát i na Spotify, vlastně jenom třeba 180 BPM, mm -hmm. a podle mm -hmm. toho se dá najít nějaký mm -hmm. songy, a to se dá s tím mm -hmm. vlastně hezky hrát. Přesně tak. A jako zase jde jako pomalu, jako že mm -hmm. zvyšovat to říká se třeba maximálně o 5%. Nejde, jako, že když má někdo 150, tak netka budeš běhat 180 kadencí, mm -hmm. to určitě ne. Takže zvyšovat to pomalu. A někdy to, co jsi třeba říkal, ty ono nemusí to dělat celý běh, jo. Ono fakt stačí si dát do toho svého běhu, třeba 30 vteřinový, prostě nějaký frekvence, kde se bude Stří na tu kadenci, tím pádem jako jinak zatíží to tělo, odlehčí tu tkáň, ta, ta, ta bude ráda, protože nebude mm -hmm. bolet a bude se adaptovat, že jo, a to je jako by ta výhra. Myslíš, že je dobrý třeba tohle dělat i v rámci prevence, jako běžím a teď běžíme, když jsem na záchodě, tak mám široké nohy, <laughs> pak chvilku běžím zase trošku křivou. Mm -hmm, mm -hmm. No, všeobecně není dobrý jako dělat furt to stejný dokola pro to tělo, jo, takže právě ta variabilita je dobrá proto fakt jako ty, ti běžci mají různé ty jednotky, jo? mají ty tempo, mají ty sprint, mají ty dlouhé běhy. A to stejný s terénem, jo, jakože je super to střídat, jo, protože když běžím v terénu, tak běžím určitě jinak, dopadám, jo? když běžím do kopce, mm -hmm. dopadám na tu nohu jinak, jo? takže ono to v tělo... terénu ta noha nikdy není úplně rovně, že jo, mm -hmm. Jak třeba na tartanu. Přesně tak, přesně tak, takže jako jo, variabilita, střídat to, to je určitě jako v rámci prevence dobrá, dobrá věc, hlavně kvůli těm zraním s opakováním, když mm -hmm. dělám to stejný furt dokola a to zatížení mého těla je furt stejný. Ono se na to adaptuje časem ale je možné, že udělám nějakou chybu a rozhodním si to. <laughs> Super. Máš nějaký výčet třeba nejčastějších chyb, co můžeme dělat při fyzioterapii sportovců? No já, to, já teda jako nezaměřu se úplně na sportovce, spíš na takový ty jako hobby sportovce, tak zase jako uh, ohledně těch profesionálu, uh, tam si myslím, že ten přístup bude úplně jiný. Nejčastější chyby, no, asi neřešíme jako, no, neřešíme moc tu zátěž, hmm. neřešíme moc uh, tu edukaci ohledně spánku, stresu, uh, uh, ty protizánětlivé léky, hmm. jo, to asi... Už se říká snad dlouho, že už to tak jako fakt bude, ale pokud máte akutní poranění, prosím, neberte si protizánětlivý lék, neberte si ibalgin a nechte si pichat kortikosteroidy. To je teďka a, tvoje taková. No, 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 jasný. my se srdečně. No, jenom prostě, že už ne, že máme jenom tolik výzkumu toho, nebo o těch, o těch ibalginech a tak, tam výzkumy jsou, ale třeba o těch kortikosteroidech to už jako víme. Fakt jako z těch výzkumů, že to nepomáhá no. a dokonce víme, že to škodí, jo, i když je jako fakt, že ten výzkum se pořád mění, mm. jo, jo no, no, na kurzu, co jsem byla, tak říkali jako 20 až 30 informací, co vám dneska říkáme, jsou špatně, ale bohužel ještě nevíme, který z nich to jsou. <laughs> Takže ono se Je to, to o tom, zase uh, se vracíme k tomu, ty výzkumy sledovat, aby informování tím výzkumem, aby uh -huh, jsme mohli být uh -huh. lepší v té terapii, Přesně což vlastně veškeré ty informace, co, co ty říkáš, tak jsou založeny především na těch nových výzkumech. Jo, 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 no, to, protože já uh, to nemůžu vymyslet. <laughs> já jakože spolíhám na to, že to bylo zkoumano na 500... Tisíce lidí, nevím, a já, která má pár pacientů, tak nejsem schopná jako vidět, jak to bude fungovat. Ale mě to pak nějak objektivizovat, že jo? Hmm. A hmm. zase to brát, takže ten ten výzkum je nám ukazuje jako nějakou cestu, která může fungovat pro 80% lidí třeba. Hmm. Takže je pro mě lepší, když si vybírám, jakou metodu použiju s tímto člověkem nebo jaký přístup, tak jako jo, jsem navigovaná výzkumem, ale on může být zrovna těch 20%, u kterých hmm. to fungovat nebude a budu muset jít úplně jinou cestou. Hmm. A proto je fyzioterapeut kreativní a krásná detektivka. <laughs> Okay. <laughs> Super. Hmm. Prosím tě, já se tě ještě musím zeptat. Já jsem si udělal poznámku. Mm -hmm. uh, ty ve svých přednáškách zmiňuješ i studii o podprsenkách. Je. Yeah. <laughs> <laughs> a to je tvoje další srdcovka, takže pojď. Podprsenky, podprsenka. Pod pojď. A, ne, to já tam samozřejmě, on je vždycky dobrý, když člověk přednáší, tam dá něco, co si uh, ty studenti zapamatují. Takže to, a to vidíš, je... jak jsem si to zapamatoval. No, vidím, vidím, Funguje to skvěle, funguje to skvěle. A to je uh, v části, kdy právě řeším, že naše tělo se adaptuje a mám tam jako studiu, jako že svaly Já mám tam, že jako osteoartroza, to jste taky řečili, myslím, v nějakým podcastu, že běhání jako nespůsobuje osteoartrozu, mm. že spíš ta chrupavka je lepší. No a abych tam vlastně tam dala takový to, aby se zapamatovali, tak uh, byla ve Francii, uh, a nepamatuju si autora, studie, studie, s podprsenkama, protože uh, že, že, ženy, když běhali a měli větší poprsí, tak se báli toho, že se ty prsa vytahují tím mm. během a proto jako nosí takový ty super spevňující uh, podprsenky. A právě v té studii nechali ženy uh, z velikostí prsou A až D uh, běhat do rok bez podprsenky a dívali si, co se děje. A oni tam měřili jakoby i třeba jako kůži, stry a tady ty věci. Ale asi nejzajímavější, nejzajímavější ukazatel byla vzdálenost uh, bradavka uh, Akromion. Mm -hmm. A zjistili, že po tom roce se, uh, se tato vzdálenost zkrátila o 2 cm. Takže vlastně ty prsa šly jako nahoru. U těch, co běhali vlastně bez těch podprsenků. Všechno to ty opakovali nárazy, tělo se adaptuje že jo? a ty, yep. ty prsa šly nahoru. Takže... Jo. <laughs> na tom postavíš biznis. <laughs> Bez podprsenek. <laughs> Dobře, díky za zmínění. Ty jsi teďka a ten přední skřížený vaz. Já mám mm -hmm. takovou ještě otázku navíc. V posledních letech se hodně řeší hojení předního skříženého vazu. Mm -hmm. Jaký na to ty máš názor? Mm -hmm. Jak si myslíš, že to má vlastně tu budoucnost ve fyzioterapii, ten mm -hmm. přístup neoperační? Mm -hmm. Mm -hmm, mm -hmm. No já mám svoji zkušenost, protože na jednom kolenu mám zoperovaný a na druhém kolenu mám prasklý a zoperovaný mm -hmm. a to, co je tak funguje líp, ale to je samozřejmě jenom můj, Aha. a to není vůbec, na to se vůbec nedokážu jako nějak opřít o to, ale jako jenom to tak jako uh, vnímám na sobě. Jo, uh, studie ukazují, že přední skříny vás se zho může zhojit a jako u velkého procenta, nepamatuji si ty procenta, ale myslím, že to bylo jako fakt čas 70%. Teď až 90% a poslední až 90%. Rekla. Hm, to zvedají v každý ty studii. Začali na 50 a <laughs> teď už mají 90 po pár tak. letech. Jo, takže on se jako může zhojit. Otázka je, že jak, jo? Že hmm. ono, uh, že sroste, neznamená, že sroste v té původní delce. Že delace. bude mít tu stejnou funkci, hmm. jak předtím. Že, nebo že se napojí jako na, tu, na, tu, na to, na to místo toho etečmentu původního, jo? Takže uh, jo, věřím tomu, že srůstá. Otázka je, jak sroste a... Um, Právě proto, asi by se do té operace nemělo úplně spěchat. Myslím mm. si, že je dobrý vždycky počkat, i z hlediska toho, že to akutní koleno prostě není dobrý operovat mm. hnedka. A z hlediska operace víme, že i když sledovali ty lidi další dobu, dvě skupiny operovaný, operovaný. 2, 3, 4, 5 let od té operace, tak ta funkce byla stejná, jo, že tam není hmm. jako vyloženě rozdíl, ale jsou lidi, co mají nestabilní koleno, chcou hmm. hrát fotbal, nevím, nějaký takovýhle sporty, to koleno jim vypadává. To byl, myslím, to. ten největší faktor, ta stabilita, jestli je schopný to tělo to zastabilizovat i bez hmm. toho, nebo ne, tak to byl ten největší rozhodovací faktor, pokud si dobře vzpomínám. No. A já si myslím, že to je individuálně, Já myslím, že to tělo hmm. je schopné, ale ne u každého. No. jo, takže no. Já beru ty vazy jako takovou záchranou brzdu, že tam jsou ty svaly, které to kontrolují, a když ty Aha. svaly to nezvládnou, tak tam ten vaz jako záchraná brzda. Takže uh, určitě těl na to tělo na tu kapacitu má, aby to zadaptovalo a aby to zvládlo bez vazu, ale je to hodně individuální a jsou lidi, co uh, fakt dělají tak jako náročný sport, mm -hmm. že, nebo je tam i ten psychický blog, že mm -hmm. se toho bojí, jo, což je fakt jako taky jako hodně mm -hmm. důležitý faktor v té rehabilitaci celkově, že tu operaci potřebují. no, Takže určitě mm -hmm. bych nebyla advokádem ani pro, ani, ani proti. prostě. Je tam více rozhodovacích faktorů. Přesně tak, přesně mm -hmm. tak. Ale to jsem ani nevěděl, to... že máš vlastně oba dva ty testuješ na sobě. Proto je no. To je skvělý, jestli chcete víc porozumět poranění ACL, tak si přetrhněte oba vazy a vyzkoušejte obě dvě možnosti. Randomizovaně, nejvíc randomizovaně, zaslepeně. Randomiz... Ano, zaslepeně, přesně. Jo, jo. Dobře, díky za pohled, protože já vím, že tohle je takový uh, zajímavý téma a spousta lidí o tom nechce ani slyšet, mhm. uh, že se vůbec jako něco takového může dít. A... Mhm. Za mě je zase fajn to sledovat, dát tomu větší čas, mm -hmm. počkat na větší vzorky lidí, jo, asi a teď, to nebude jo. ze dne na den a hnedka třeba u sportovců, ale třeba se najdou určitě mm -hmm. skupiny lidí, kde se to dá používat už mm -hmm. i teď. No a ten výzkum jde dopředu, že oni se fakt snaží jako jak to udělat, aby ten vas srostal co nejlépe. Jo? Jo, teď a je fakt... tam ten cross-bracing protokol. Přesně, tam jako před nějaký ortézy, přes jo. nějaký píchání růstových faktorů. A to je <laughs> zase docela zajímavý, že oni ti tam dají několik týdnů, já myslím až 15 týdnů nebo kolik, ortézu na nohu. A ty s tím vlastně nehejbeš, aby ten vás, oni vlastně ty, ten femur s tou TB nastaví do té pozice, aby ten vás byl co nejblíž a mohl zrůst a pak to postupně jako oddalujou. Ale zase, když si vezmeš, že máš třeba tamhle tři měsíce nohu a nemůžeš s ní vůbec hejbat, tak je to jako další věc. My se no. vlastně v té fyzio snažíme, zvrtneš si kotník mm -hmm. a první, co řekneš OK, tak dělají prostě nějaké malé pohyby, úplně nedávají jako pauzu, že jo. A tohle jde vlastně zase proti tomuhle přesvědčení. Jo, jo, jo. Tak to je ten pohled struktura a pohled funkce. Jakože když co strukturu tak jako ideálně to vůbec nehýbalo, aby to všechno tam prostě srostlo na centimetr na milimetr přesně ale ta funkce jak říkáš tak jako třeba u toho křižáku to už je vyvrácené že třeba takový ty ortézy dlouhé, to se dávaly po operaci mm -hmm. uh, fixní mm -hmm. tak uh, to už studie ukazují že vůbec nemají jako dobrý význam na to koleno a ta jako brzká urychlená rehabilitace je, je, je jako ta je ta nejlepší cesta takže ano jako souhlasím že pokud třeba mi sroste teda ten křižák, ale všechny ostatní svaly my ochabnou a mi to trvat mnohem déle, než se dostanu zpátky, tak bych to asi nedělala. Ale vím, že oni teďka třeba jenom uh, zavádí do toho kolena uh, artroskopicky právě jenom nějaký jako vodící, já se to jako vodící kabel, po kterým ten křižák je schopen nějakým způsobem srůst. No ale toto, i to asi necháme, tuto konverzaci ortopedům, protože to vůbec jako není. Já to z mého jako, to... jak máš na rejče, to takovou tu tyčku, no, a se přesně, po nich plazí jo. nahoru. <laughs> Vidím to <úplně> <laughs> to je asi tak, jak tomu rozumím. <laughs> přesně tak. <laughs> Super, dobře. Ať se vrátíme zpátky k našemu tématu. Aha. Máš ještě něco, co bys třeba těm lidem doporučila, kteří se věnují běžcům, i třeba hobíkům a tak dál, co třeba sledovat? Mně se líbila i ta klinika, vlastně jsi říkala, že mají i možná nějaký web zajímavý, zajímavý články. Uh -huh. Máš nějaký zajímavý odkazy? Uh -huh. Jo, určitě to Running Clinix. Uh -huh. uh, skvělý fyzioterapeut je Tom Gum a uh, uh -huh. Running Physio, myslím, že uh -huh. má. Uh, Skvělé podcasty s ním jsou. Uh, a Matthew, Matthew a Robins jsou další dva, který třeba jako já hodně poslouchám uh, a sleduju ty jejich přednášky, takže tohle je uh, asi takový ty jako hlavní, hlavní zdroje, uh, z kterých čerpám, no. Mm -hmm. To je super, děkuji Děkuju za zmínění a já jsem teda rád, že jsi přijala pozvání do tohohle podcastu. To už, jsi... končíme, jo. Hele, už, už, mluvíme, už mluvíme hoďku, no, zase mi to někdo, někdo poslouchá. Ale, ale můžeme se domluvit, že třeba za rok se můžeme potkat znovu na nějakým dalším podcastu. Mm. a že se třeba zase pobavíme o nějakým dalším tématu. Yes. Co ty na to? Budu moc ráda. Budu ty moc jsi ráda. Se ale upsala dňávlu, teď to bude muset. <laughs> já tady dostávám ty miliony za to, že jo. To no, je pravda, mám to dva. je pravda, tak že ty teďka Ty s těma, těma <laughs> pitlem a prachu na zádech. <laughs> jo, jo, jo. Ne, budu moc ráda. A kdyby tě někdo chtěl kontaktovat, tak uh, asi najdou na fakultě, ne? Na tebe odkaz? Na fakultě nebo uh, ivanahanslikova@.com hmm. a tam a všechny sociální věci, sítě a všechno tam, tam, tam Ještě mám. otázka na tělo, jaká fakulta fyzioterapie je nejlepší v Česku? Nevím, ne, ne, nemůžu porovnávat, studovala jsem jenom jedno, takže... Já myslím, uh, že si tak jako přihrneš... Který, rovná, nemám. Ale určitě jsem šťastná s tím, co, co u nás jako děláme uh, na fakultě tělesné kultury a uh, na fyzioterapii a že fakt to se snažíme Probírat ze všech stran a snažíme se s tím hýbat a snažíme se to zlepšovat a z toho mám mm. obrovskou radost a uh, ještě vás pozvu, bude taková konference absolventská 14. až 15. června a bude tam hodně praktických workshopů, takže se přijďte podívat, jak to u nás vypadá a právě tam budou mít hodně přednášky vyučující, co u nás mm. učí, takže... Takže jo, určitě velká. Budeme vás vítat tam s otevřenou náručí. Díky za doporučení, takže pokud koukáte ještě předtím, ne třeba tak co jsme to natočili, jo. tak se můžete přijít podívat na, na konferenci no. do Olomouce. Tak, tak jo, děkuji moc jo, a taky. za rok se teda vidíme. Jo, Já moc děkuji ještě jednou a úplně podporu a veškerý tady ty snahy předávat ty informace lidem a dělat podcasty, takže... Udržte si to, pojďte mě ještě do toho. Díky. Tak jo, měj se hezky, ahoj. Ty taky, ahoj.